Ahoj, je tu další díl Kafe Mlejnku, já jsem Honza Noutný, Sergi Forest. Dneska jako hosta budeme mít Davida Ondřicha z Aveca. Ale proč se už jedem na most? Aha, no, chtěli jsme si s ním povídat o automatizaci televizního studia. Jak jsem sliboval v úvodníku pro letošní Open Space, tak mě strašně lákalo pozvat sem k nám do Kafe Mlejnku Davida Ondřicha z Aveca. Ahoj. David dělá šéfa vývoje v Aveku a Aveco dělá program pro televizní vysílání. A jednak tam bylo plno zajímavých historek z natáčení a druhák je to vůbec zajímavá doména, protože třeba ta real-timeovost té věci jako plno lidem nedochází. A proto si myslím, že by si to zasloužilo vlastní díl u nás v Kafe Mlejnku. Tak Davide, jestli můžeš něco na úvod teda trošku víc do hloubky o Aveco, co tam děláte? Skvělý, díky, já jsem rád, že jsem tu, že jste mě pozvali. My děláme, hlavně děláme teda programy, to je pravda, ale nejenom, a k tomu se možná trošku ještě dostanu. My děláme software pro řízení televizního vysílání, což je taková jako amorfní věc, ale v jádru je to jednoduchý plánovač, který má nějakou soupisku toho vysílání, tak jak jde čas, tak on z nějakého externího systému nebo od nějakých operátorů, který jsou v tom studiu, tak má nějak naplánovaný, co se má stát, co se má začít vysílat. A on vlastně si hlídá čas, on je napojený na nějakou sdílenou časovou referenci a ve správných okamžicích se podle té časové reference vzbudí a zjistí, že má poslat do nějakého zařízení nějaký řídící povel, tak to v tu chvíli udělá. A vlastně celý ten trik spočívá v tom, že ty zařízení reagují s různým zpožděním, každému z nich trvá to něco udělat jinak dlouho, takže on si musí rozplánovat, kam má, dokdy, co poslat, aby to potom ve výsledku v tom televizním vysílání složilo všecko do sebe a diváci to vnímali jako, že se všecko uděje naráz. A to naráz ale ve skutečnosti znamená, že se toho účastní třeba 6 nebo 10 deviceů v té televizi. Každý z nich reaguje trošku jinak, takže my do něj musíme ty povely nastřílet v těch správných okamžicích. Ale to pak rozebereme do detailu. Já když jsem namlouval váš medailonek pro Open Space, tak tam jako zaznělo, že to dělá v podstatě jenom jako pár firm po celém světě. A teď mě řekni, jak byste se do toho dostali, protože jste česká firma, teď je jako po revoluci tady to bylo jako všecko v plenkách, my jsme byli prostě 100 let za Lupicema, za Západem, jak je možný, že jsme jako do toho stihli nabutovat? Hele, to je docela zajímavý, protože to všecko je pravda, co jsi říkal, až na tu úplně poslední část, že jsme tady byli jako v plenkách a 100 let za Lupicema, což právě není tak docela pravda. Aveco založili lidi, kteří předtím pracovali ve výzkumném ústavu rozhlasového televizního vysílání nebo rozhlasové a televizní techniky, který byl v Davicích, patřil pod Akademii věd a tam se v podstatě vymýšlel vlastní systém televizního vysílání pro socialistické republiky. A tam byli lidi, kteří jako velice dobře znali to, jak to funguje na Západě, velice dobře rozuměli té televizní technice jako takový, protože spousta zařízení se tady nedala koupit a prostě naši lidi to tady museli buď to vynalézt znovu, anebo jak se potom po revoluci jako často ukázalo, tak leckdy i líp, než jak to fungovalo na tom Západě. Jenom se o tom samozřejmě nevědělo, moc se o tom nesmělo mluvit a lidi mimo obor o tom prostě vůbec neměli potuchu, že něco takového tady existuje. No a v 92. roce, když ten výzkumák byl zaříznutý, protože tím, jak se opona otevřela, tak najednou dovážet sem techniku ze Západu bylo možný a ta technika byla, ona často jako nebyla lepší, ale ona byla výrazně levnější než to, co se vyrábělo tady v jednokusových sériích, tak prostě to, co se dělalo na Západě v tisícových nebo desetitisícových sériích, tak samozřejmě tam ta cena byla jako úplně jinde a ty zdejší výrobci prostě tomu nedokázali konkurovat cenou. No a v tu chvíli ten výzkumák vlastně ztratil smysl a nemělo význam, aby do něj Akademie věd dál investovala. No a lidi, kteří v tom výzkumáku spolu dělali a docela tomu rozuměli, tak jakoby odhadli, že bude tahle stanika pro tu automatizaci televizního vysílání a oslovili lidi z České televize, tehdy ještě vlastně československé televize, což už se pak za půl roku změnilo, ale to není důležitý.
a dohodli se s nima na tom, že jim vlastně udělají první generaci automatizace vysílání pro Českou televizi. Takže Česká televize byla první významný zákazník Aveca, která mu vlastně umožnila jako první roky přežití. No a potom, když byla automatizace pro tu Českou televizi v nějakém stavu, byla nějak vyvinutá, nějak fungovala, lidi v televizi s ní byli spokojení, tak ta firma se jako rozhlídla po Evropě a zjistila, že vlastně na tom vůbec není špatně, že to, co vymysleli a vyvinuli, že to je docela dobrý, tak vyjeli na pár výstav do zahraničí. Tam samozřejmě způsobili velký pozdvižení, protože z východního bloku tam byli jediný nebo skoro jediný, takže se na ně všichni chodili koukat, protože tam přijeli ty exoti z východu a teď oni nám tady budou něco ukazovat. No a když se tam všichni šli podívat, tak zjistili, že to ale opravdu není špatný, to, co tady ty Češi vymysleli. No a tak prostě Aveco dostalo první zakázky ze zahraničí a od té doby se to vlastně naprosto přirozeným vývojem tohleto nabaluje. A dneska jsme skutečně světová firma. My jsme zjistili teď před velkou výstavou, která byla letos v dubnu ve Spojených státech v Las Vegas, tak jsme zjistili, že jsme vlastně největší nezávislá softwarová firma tohoto druhu, protože všechny naše konkurenty, ty, který byly stejně velký jako my, tak koupil někdo ještě větší v tom oboru. Prostě firmy jako Sony nebo Philips nebo Blackmagic, prostě firmy, které mají obrovský portfolio hardwareu a softwaru a prostě automatizaci si jenom přikoupili jakoby k těm svým systémům, s kterými mají dneska prodávají, jakože jim mají nějak zaintegrovanou. A my jsme vlastně zůstali jako největší hráč na tom velkém trhu, na kterém my se pohybujeme a jsme poslední nezávislí v tomto smyslu. Takže čekáte, kdy vás někdo koupí za velké peníze? No, o tom já moc jako nevím, takže o tom nemůžu moc říkat, ale asi ne, protože jakoby my z toho vlastně těžíme, protože pro nás je to teď jako výborný. Že podporujete všechny, když to oni podporují jenom ty svoje značky. Přesně tak. Jo. Takže. Hele, a tak teď pojďme k té jako technickému meritu věci. Co jsou tam ty zajímavé challenge? Protože ty jsi říkal, že máte vlastní klon Unixu, je to tak? On to není klon, je to skutečně, je to jako standardní průmyslový Unix. My máme jenom... Já jsem to v životě neslyšel. QNX? Neslyšel. Já jsem to slyšel. To je real-timeový operační systém a mikrokernel? Je to tak, no. Je to mikrokernel. A takže... je to právě jako mrňavoučký, že to je ještě jako hodně embedded, a je to embedded jako 15 let, ne jako Linux, který má jako potřebuješ obrovský množství paměti, to je fakt hodně lightweight. Bylo o tom hodně slyšet před, už je to, já nevím, 8-9 let, kdy tu firmu, která je kanadská, koupila BlackBerry, která dlouho od nich brala ten QNX do svých telefonů, do těch high-endových telefonů, do těch manažerských, takových těch s tou klávesnicí a super zabezpečením, tak ty běželi na QNXu. Oni se pak rozhodli tu firmu koupit. Teď už ji zase prodali, protože prodeje těch telefonů u BlackBerry šly někam do háje a už prostě zjistili, že to nejsou schopni. Dělají Androidy. Telefony mají na Androidech a tu firmu prodali a teď to vlastní nějaká investiční skupina, já vlastně nevím, komu to patří. Ale pořád ta firma existuje. My jsme na nich dosáhli toho, že nám opravili některé chyby v tom kernelu, na který jsme přišli, což byly nějaké jako race conditiony a nějaké souběhy a takové věci. A opravili nám nějaké věci, které měly jako v ovladačích, třeba ovladač file systému, protože tam i ovladače běží jako uživatelský procesy prostě mimo paměť toho mikrokernelu a v podstatě všecko, co sahá na nějaký periferie, tak běží jako separátní proces v tom systému. A to mikrojádro se v podstatě stará jenom o distribuci nějakých zpráv mezi těma procesami. Zpráv a signálů. Tak to je architektura mikrokernelu. No. A my ho pořád používáme, ten QNX. On nám pořád vyhovuje právě v tomhle tom, že ta architektura je jako super spolehlivá, že si téměř vždycky si můžeme být jistý, že když nám to někde spadne, takže máme my někde nějaký problém a vůbec nemusíme, nebo tu a tam se něco najde, ale jako velmi málo kdy musíme řešit nějakou podporu s dodavatelem toho operačního systému, protože to prostě není potřeba. Jako skoro vždycky, když je někde chyba, tak je na naší straně. Takže to prostě běží měsíce, leta bez restartu? Roky. Jako ty systémy v těch televizích jsou designovaný na to, aby běžely 5-7 let. To je taková jako typická doba návratnosti těch investic těch televizních společností. A jako máme systémy, které jsou staré 15-17 let, protože to nikdo neupgradoval ten hardware a ono to furt funguje. A oni třeba vyměňují jenom ty periferie, jako ty
V těch videoserverech odcházejí harddisky nebo jsou novější generace videoserverů. Když se přecházelo ze 720p na 1080, nebo teďko se přechází z toho HDčka na UHD, tak samozřejmě oni musí upgradeovat tu vysílací technologii, která jako vyrábí ten obraz skutečně, ale my to řídíme, u nás se to jako nakonfiguruje jinak, nebo do toho doprogramujeme něco malého a ten systém jako takovej opravdu, pokud nedojde k nějakému pádu, tak jako může běžet i desítky let. Jaký jsou specifika toho programování pro real time? Jako z hlediska programátorského. Jaký jazyce to třeba děláte? Děláme to v C++ primárně s tím, že některé věci na tom serveru jsou třeba skriptované anebo nějak jako upravované podle požadavků těch konkrétních zákazníků, ale to, ten systém, jako jeho gro je naprogramovaný v C++ a něco maličko v C, něco maličko v assembleru. A úskalí programování takového systému je, že člověk jako neustále musí přemýšlet o tom, když jsem v té real-timeové části toho kódu, tak nesmím udělat nic, co by mi ho zablokovalo na přístupu k nějakým IO operacím. Takže ani po alokaci paměti? Alokace paměti ne, to dělá ten mikrokernel a ta je atomická. Jo, tak to je. Ale vlastně cokoliv jiného dalšího už jo. A ten programátor musí se orientovat do značné míry v tom našem systému, ne v tom operačním, ale v tom našem, aby věděl, na který procesy, v který okamžik může poslat nějakou zprávu, aby se mu to potom jakoby několika stupňově nezablokovalo třeba na přístupu na ten file systém. Takže je to jakoby náročný na orientaci v tom prostředí, kdy některé věci, když se potřebuješ zeptat nějakého procesu na dej mi data z databáze nebo něco takového, tak to nemůžeš udělat napřímo, ale musíš si napsat nějaký asynchronní mezikus, který ti zařídí tu komunikaci s tou databází, která může být zablokovaná, ale ty voláš jenom to proxy toho té databáze a ta komunikace mezi tebou a tou proxy je vždycky synchronní, takže ona ti vždycky jenom vrátí jako přijal jsem tvůj požadavek, dobrý, já ti dám vědět, až dostanu ty data, tak ti dám vědět, že je máš a budeš si jednou. To je v podstatě takový jako Node.js, že jo, kde mají veškerou tu nižší vrstvu napsanou asynchronně. A to tam máte taky jako vrstvu, nebo to fakt se o to stará každý programátor? Máme na to, jakoby neřekl bych, že na to máme vrstvu, máme na to takovou jako, jakoby logickou vrstvu. Mm-hmm. Prostě nemusí to každý programátor pro ten svůj proces zase vymýšlet tohleto celé kolo znovu. Prostě řekneš, hele, vyrob mi ta knihovna, kterou na to používáme, se jmenuje Pink jako růžová. Prostě, hele, udělej mi tadyhle prostě asynchronní proxy pro tenhle ten typ zpráv. Mm-hmm. A potom v té proxy jenom napíšeš to o handlování těch zpráv. To znamená, z jedné strany ti přijde požadavek z toho synchronního procesu, ty mu řekneš, dobrý, zařadil jsem to do fronty, odpovíš mu zpátky a na druhé straně napíšeš tu komunikaci s tím skutečným procesem, rozumím, který zařizuje tu asynchronní obsluhu. Jasně, tu asynchronost, to bychom asi zvládli si představit, protože to je v podstatě taková mantra jako dnešního světa, programovat asynchronně, ale co takový ty věci, jakože jak nemůžeš ovlivnit to, že se ti to stejně nakonec jakoby nesejde, že najednou je připravený tamhle z databáze, najednou tamhle ten chce do vysílání, najednou chce tohle, a teď vlastně něco musí rozhodovat o tom, jako co je víc prioritní, co je méně prioritní, jak to on to jako manažuje? Tohleto v těch jednotlivých modulech, což jsou procesy v tom operačním systému, tak to musí handlovat ten programátor tohleto. Jo? On mm-hmm. musí počítat s tím, že kdykoliv mu může přijít nějaký callback, který mu říká od toho asynchronního mezikusu, který mu říká, hele, máš tady data, a v podstatě v každém okamžiku té výkonné smyčky ten programátor musí myslet na to, že když to teď přijde, tak se to odloží, to zpracování, na chvilku později, když se to teď zrovna nehodí. Jo, takže on prostě programuje na nejhorší možný scénář, aby se vešel do nějaký setiny sekundy a vyřídil si to nutné. Jako tak. A ze zkušenosti třeba máme na to napsané nějaký sady testů, na kterých situace typicky ty programátoři jako můžou zapomenout. Takže i když na to zapomene, tak by mu to mělo potom spadnout v nějakých integračních testech, kdy mu tam do toho jako nastřílí těch několik asynchronních procesů ty callbacky najednou. Opravdu jako najednou. Mm-hmm. Tak, takže vy máte asynchronní integrační testy, které jako zkouší ty, no, jako, jakoby, i trochu zatěžovat to. Máme. No. Máme jich málo, chtěli bychom jich mít jako podstatně víc. To pokrytí není tak dobrý, jak bychom chtěli, aby bylo, ale nějaký na tyhle ty případy. A je, to máte náhodně, nebo to máte nějakým klíčem? Protože pak to spadne a člověk to zkusí znovu, tak to. Máme to i to. Buď to si jako v tom testu napíšeš to přesný pořadí, jak chceš, aby se ti to tam nastřílelo, anebo máme nějakou sadu
nebo nějaký mechanismus, kdy si uložíš jakoby stav toho systému v té chvíli, kdy ti to spadlo, kdy se ti to tam jako blbě sešlo. A máme systém, který regresně dokáže... Pardon. No takže jsme byli u toho testování. U toho regresního testování, že si prostě uděláš snapshot té špatné situace a potom seš schopný nějakým způsobem ji jakoby zrekonstruovat zpátky do, až do těch jednotlivých volání, které ti to schodili. Mm-hmm. Takže si jakoby nahraješ ten scénář, který ti to schodí. Jo? Do jisté míry tohle umíme dělat i na těch produkčních systémech potom. Takže když se to zadaří a když nám ty uživatelé tu chybu nareportujou včas, tak my máme možnost si tenhle ten snapshot stáhnout i z toho produkčního systému. A pak si opravdu ty testy napíšeme takovým způsobem, že jsme schopni zajistit, že ta stejná, opravdu stejná situace už nikdy nenastane. Nezatěžuje to příliš ten produkční systém, že děláte jako logy všeho? Jo, zatěžuje, takže jednak ty logy se odmazávají, držejí se jenom po nějaký omezený časový úsek do minulosti a druhak se to dělá jenom na těch systémech, kde se to děje jakoby nějak pravidelně. Prostě když se to stane na systému, který 5 let vysílá a nic, a pak jim to tam spadne, tak s tím nic neděláme. Ale když by se to do 14 dnů ta situace opakovala, tak už tohle sledování zapneme a budeme doufat, že to nastane znovu a že z toho budeme mít ty plně traceovatelné data. Ale přes ten váš software chodí jakoby i ty raw data, to znamená jakoby ten stream prostě toho videa nebo audia, nebo vy jste jenom takový opravdu scheduler, ten spouštěč a ty tvrdý data jdou přes odpověď zní ne a ano. Jakoby ty vysílací data přes nás skoro nikdy nejdou. Mm-hmm. Ale my třeba zařizujeme pardon, zpracování těch příchozích dat. Jo. Typicky ta televize má nějaký kameramany, který jsou někde v terénu a oni natočí nějaký materiál k reportáži, teď to přivezou zpátky, nahrajou to do toho našeho systému, jako zaregistrujou ty syrový data, nahrajou, znamená, že my si uložíme někde nějaký IDčka těch natočených klipů a poznamenáme si je v nějaký naší databázi. A ten novinář nebo ten kameraman k tomu ještě udělá třeba hrubý předstřih a pošle ty data k nějakému finálnímu zpracování střihači, který má velkou střižnu, sedí někde jinde a ten střihač na té střižně si načte ten před nastřižený materiál. Zároveň se mu načtou z té naší databáze nějaký základní metadata k tomu, jaká je třeba, to zadává typicky ten novinář, jaká je cílová stopáž toho, nakolik se to má sestříhat, plus nějaký ten hrubý předstřih. A on si to veme v té velké střižně a hledá místo, kde může dobře udělat střih, protože tam třeba není žádný ruch ve zvuku. Nebo prostě ten člověk nemá úplně debilní výraz na té kameře, jo, jak to je prostě ve chvíli, kdy mu to tam ten novinář nějak takhle jako nastříhá, tak tam jsou přesně tyhle ty místa, tak ten střihač jako najde ty místa, kde dobře udělat ten střih. Do toho trošku fušu. Když dáme kafem nejde. Pak z toho jako udělá ten čistý střih a řekne dobrý a zmačkne na té střižně typicky tlačítko jako export nebo export to broadcast a ono, ta střižna mu z toho vyleje nový materiál, ale převezme ty metadata, které už tam byly nahrané původně v té naší databázi. A nahraje to do nějakého třeba quality control systému, který prohrká to video, že tam nejsou žádný špatný framey, že tam nejsou nějaký snímky vyházený, že tam nejsou nějaký glitche ve zvuku, nebo nějaká rozkostičkovaná scéna, nebo něco takového. Ten systém to zase postoupí dál, tam by se na to správně měl podívat nějaký člověk, který prostě náhodně jako se podívá na začátky konce těch klipů, plus si najde, kde jsou ty místa těch střihů a zase pustí si prostě 5 sekund toho videa v místě, kde je ten střih, zase, že tam není něco jako špatně udělaného. Podívá se třeba na podtitulkový soubory, které k tomu jsou, že jsou ve správném jazyce nebo něco takového, nebo ve správném kódování a dá na to nějaký palec jako dobrý, viděl jsem to, může to jít do vysílání. A v tu chvíli my to zaregistrujeme do toho vysílání a řekneme jako dobrý, prošlo to prostě celým nějakým workflow v té televizi a operátorovi v té soupisce toho vysílání se k tomu objeví nějaká zelená fajfčička, nebo nějaký zelený puntík, jako dobrý, tenhle materiál prošel všema kontrolama, může to jít do vysílání. Mm-hmm. No. A tohleto workflow, jako by to ten pracovní postup v té televizi, to je u každého zákazníka jiný, každý z nich to chce jinak, některý z nich
na to mají úplně protichůdné požadavky, jako tyhle ty to chtějí nejdřív prohnat kvality kontrolem a pak, aby to stříhali novináři, někteří to chtějí, aby to stříhali novináři, pak aby to viděl stříhač, pak aby to, jo, prostě takhle potřebuješ ty krabičky toho workflow jako přeskládat někdy úplně jiným způsobem a právě tam nastupuje velká část, kdy ty systémy se skriptujou, protože tohleto workflow tam zase typicky jako nejsou požadavky na to, aby to bylo real-timeový. Tam jako sekunda sem, sekunda tam, to není žádný rozdíl. Správně by se všechny tyhle postupy měly dělat hodiny před tím vysíláním. Jako realita je často jiná, na těch zpravodajských televizích třeba ve chvíli, kdy se ty zprávy vysílají, tak ten střihač tam teprve jako zuřivě stříhá. Už to vysílá to, ten stream a on ještě stříhá další. No to ne. Jen to, 15 vteřin před napřed. To je skoro jako učitelky němčiny nebo angličtiny. No, ale jako hodně to připomíná, ale za, oni jsou jako velký frajeři v těch studiích, jo. Oni mají třeba minutu a půl rezervu. To je z jejich pohledu jako profíci, teda. Luxusní polštář. Ale kde jsem byl? To workflow, tak prostě tam je ta část, jako je často skriptovaná, kdy my máme nějaký moduly v tom systému, to jsou ty procesy napsané, které obsluhují komunikaci s těma zařízeníma, komunikaci s tou databází a takovýhle věci a pospojovaný je to nějakýma skriptama, které jsou napsané v Vue, který mají interface do těch jednotlivých procesů, do těch jednotlivých C++ krabiček a jsou schopní pracovat s těma metadatama a jsou schopní ty krabičky povelovat. Takže jak jsem říkal, že odpověď zní ne a ano, tak my vlastně v některých televizích třeba detekujeme to, že ten novinář přišel a strčil tu SDčkovou kameru z té kamery v nějaký čtečky na té pracovní stanici. A my tam máme démona, který to osahá, zjistí, že tam je materiál, vyčte z něj ty základní metadata, zaregistruje ho v té databázi. Ten novinář na té stanici udělá předstřih, pak zmáčkne něco jako export nebo posun to do střižny a tím zase ten náš systém pošle nějakou zprávu přes ten náš systém člověku, který sedí na nějaký té střižně a jemu tam vyskočí pokynko, hele, se stříhej tenhle materiál. Mm-hmm. A mezi tím ten náš systém zároveň dal pokyn tomu watchfolderu nebo tomu démonu, který hlídá tu SD kartu a řekne mu, hele, skopíruj tenhle ten materiál na tamhle ten hard disk. A ten hard disk to je nějaký sdílený úložiště, nějaká NASCA nebo nějaký archiv té televize nebo něco takového. A než ten střihač se dostane k tomu, aby to sestříhal, což je třeba půl hodiny práce, tak má ty data, ty raw data má skopírovaný na tom centrálním úložišti a připravený k tomu, aby mohli jít do střižny, aniž by vlastně kdokoliv z těch účastníků toho procesu jako někde říkal, vem tenhle soubor a skopíruj ho tady do toho úložiště. Jasně. Ale já jsem sliboval furt ty humorné historky. Jo, máš něco jako zajímavého, co se takhle jako v televizi stalo? No, tak třeba. Třeba jako typicky to vysílání ve zpravodajství. To je jako takový živější režim, kdy to vysílání se mění na poslední chvíli. To je jako jeho inherentní vlastnost, že ta soupiska je daná, ale je daná nějak jako na hrubo. Ty režiséři v těch zprávách mají něco, čemu říkají jako bodák nebo bodový scénář. A oni tam mají ty jednotlivé zprávy, my tomu říkáme story, ty jednotlivé zprávy, to je prostě nějaký ekologicky ucelený materiál nebo blok toho vysílání, který se týká jedné věci. Jo? A může se sestávat z různých záběrů, shotů, kdy třeba o té samé věci mluví moderátor na kameru, pak je nějaký klip, nějaký materiál natočený naživo někde v terénu, ke kterému někdo čte nějaký voice-over jako podkres, což může být pořád ten moderátor ve studiu, anebo to může být ten novinář, který si k tomu ten voice-over namluvil vlastní. Mm-hmm. Pak se kamera vrátí zpátky do toho studia na toho moderátora a odzoomuje zpátky a ukáže se, že s tím moderátorem sedí ve studiu host, který si s ním o tom bude povídat. A pak si několik minut takhle jako povídají. A do toho režisér jako říká kameramanům, jak mají prostřihávat mezi sebou ty záběry. A nakonec se ta kamera zase vrátí zpátky na toho původního moderátora a ten řekne k tomu nějakou jako poslední větu ve smyslu a více vám řekneme ve večerních zprávách nebo něco takového. Mm-hmm. Ale ještě mě řekni, to nebylo humorný ještě. No to nebylo humorný. Ještě by mě zajímalo, jako, jak vypadá ten člověk, který to řídí. Já se ho představu, že sedí tak před obrazovkama, má dvě ruce, dvě nohy. Ty kameramani jsou v podstatě nezávislí, ty dělají svoji práci. Kameramani jsou dneska roboti. Jako.
tam nejsou lidi. Studií, tam nejsou lidi. Nebo je tam třeba jeden živý kameraman s jednou kamerou, který jako dělá něco, kdy dopředu není jasný, co třeba se v tom studiu bude dělat. Ale to jakoby nejsou takový ty typický rozhovory, kdy oba sedí za stolem. To jsou spíš takový ty, jako kdy máš velký studio a máš tam několik hostů takhle, jako my tady sedíme na stolkách a pak jeden z nich se má zvednout a jít někam něco ukázat. Mm-hmm. Tak tam jako většinou potřebuješ jednoho živého kameramana, který ti bude sledovat toho člověka tak nějak jako s rozmyslem, že ho nemusíš řídit, nemusí tam sedět ten režisér, který tam bude zuřivě ovládat nějaký joystick, aby ta kamera jako zároveň někam švenkovala, zároveň zoomovala a ještě někam jela. Jo. Tak to je jednodušší tam mít toho kameramana, ale na takový ty typický zprávový situace většinu těch snímků nebo toho snímání jako takovýho dělají roboti. Takže tam je moderátorka a jeden borec, který to překlapává. No. A pak tam jsou dva roboti takhle s takovýhlema kamerkama, který jsou na nějakém podvozku a ten robot má nataženou nějakou síť, která tam někdy je namalovaná, někdy je jenom čistě virtuální, řízená rádiem, kdy ten robot se pohybuje mezi nějakýma pozicema, které jsou předem daný a v podstatě ten náš systém říká tomu robotu, jako následující scéna je postavená tak, že máš být na pozici XY, v Z-kový souřadnici prostě takhle vysoko, máš mířit tímhle směrem a zoom máš mít nastavený na já nevím co, 0,65 nebo něco takového. Mm-hmm. A ten robot tam dojede na tu pozici, zvedne tu kameru, otočí správně, zazoomuje, zavostří nějakou vzdálenost a snímá prostě a čeká na to, až od nás přijde povel, jako pust ten signál ven. Jasně. No to si dokážu představit, že teď, tam teda... Já jsem hrozný, ale pořád jsem ještě neodpověděl Honzovi na tu otázku, jak vypadá ten člověk. Tak ty lidi jsou tam typicky 2 až 3. Jeden je ten režisér, který určuje jednak to pořadí těchhle z těch jednotlivých story, jak jdou za sebou v tom vysílání. Pak je tam nějaký operátor, který ovládá ten náš systém. To znamená, je schopný na pokyn toho režiséra třeba přehazovat tam nějaký bloky toho vysílání, ty logické bloky. A nebo třeba přestřihávat signál, když jako kamera omylem, jako režisér si nepřečte ten line-up toho té story a má tam záběr, začíná záběrem na toho hosta a ten host se šťourá prstem v nose nebo se češe nebo prostě něco se tam upravuje, tak to je takový blbý, aby ten záběr začínal, že jo. Takže ten režisér to jako vidí ve chvíli, třeba sekundu předtím, než ten záběr má jít do vysílání, tak na toho operátora zařeme střetně tam jedničku. Jo? Mm-hmm. A ten operátor náš prostě má před sebou takovou klávesnici, takový jako specializovanou klávesnici. Veliký číslo 1. Ne, tam jsou naskládané všechny ty logické, na jednotlivých tlačítkách jsou dynamicky navěšené jednotlivé logické součásti toho vysílání. A ten operátor ví, kde má tu jedničku, tu kameru, tam vždycky na stejném místě. Takže on prostě jenom takhle zmáčkne tlačítko, poslepu, to správný, protože ví, že tam je vždycky ta jednička. A v podstatě v tom čase je to neuvěřitelný, ale opravdu jako i v tom subsekundovém čase. Že oni mají prostě buffer, který mají ještě možnost ovlivnit jako minulost, než to jde ven. No a ten režisér tam pak ještě má k dispozici většinou ještě jednoho člověka. V některých televizích je to ten stejný člověk, který ovládá ty naše systémy, který ovládá ty vysílací systémy. Takže třeba, když najednou zjistí, že na tom videoserveru mají navolený špatný klip, který by měl jít do vysílání, tak tenhle člověk přes nějaký uživatelský rozhraní toho videoserveru tam ještě zvládne jako v rychlosti podhodit to správné, co se má vysílat. Mm-hmm. No a teď ta humorná historka. Ta humorná historka právě s tím souvisí, proto tak dlouhý úvod, kdy se nám u jedné nejmenované české zprávové televize stalo, že ve chvíli, kdy měli něco vysílat, tak teprve jako novinář zjistil, že to, co poslal do té střižny, ten předstřižený materiál, že ho nikdo nesestříhal a že vlastně jako nemají co vysílat. Jo. Tak vletěl do toho, do té galerie, do toho studia, kde sedí ten režisér s těma lidma, který ovládají tu techniku. A oni jako jsou vytrénovaní v tom, že kdo řve, tak říká něco důležitýho, ty televizáci. Takže on tam na ně začal řvát, není to hotový. Ten režisér na to pohotově zareagoval, zjistil, zeptal se co a on mu řekl jako to příští. Takže oni opravdu během, jim to někdo měřil, protože ten pohyb v tom studiu tam sleduje nějaká průmyslová kamera, tak to potom měřili. Tak od okamžiku, kdy ten novinář zjistil, že to jako není sestříhaný, že ten stříhač se na to vykašlal nebo nevěděl, nebo prostě něco se stalo špatně, že to nemůže jít do toho vysílání,
tak do chvíle, kdy ten režisér jako vydal ten pokyn a oni tam předřadili něco, co původně mělo jít jako až zatím, tak uběhlo 3,5 sekundy. Což je jako dost neuvěřitelný, že se něco takového dá stihnout. A opravdu tím jako zachránili to vysílání, protože by, ono by jim to jako nespadlo, ale odvysílali by nesmysly, protože by vysílali ten nahrubo přestříhaný materiál. Takže pak to ještě stihli dokonce, buď to sestříhnul, nebo tam hodili kočičky. Ne, opravdu to stihli jako dokonce to přestříhat. Ono to není dlouhý, že jo? Ty klipy v tom zpravodajství jsou desítky sekund, jo? Takže oni potřebovali prostě 40-sekundový hrubý sestřih, potřebovali zkrátit na polovičku tak a začistit to, jo? Takže to se prostě během, já nevím, zkušený profík na to asi opravdu potřebuje 3-4-5 minut nějaký soustředěný práce. Ale jsou nějaký, máš nějaký jako faily, že to třeba úplně vypadlo, nebo nějaký máme jako problém? Máme jich spoustu, jako faily jsou dvojího druhu, faily jsou ty, kterých si lidi mimo tu televizi nevšimnou, což jsou třeba typicky, že tam jsou špatný podtitulky pod těma lidma, jo? Že tam je, v záběru je šéf zásahové jednotky hasičů, to si všimnou, mluví, to většinou jde po Facebooku, kde jsou tam tyhle humorní věci. Mluví o nějakým tom jako hasebním zásahu a místo toho tam je jako typicky ženský jméno, pod tím je učitelka, že jo. Tohle si všimnou i lidi jako mimo a pak jsou jako faily, kdy ten titulek se má po 5 sekundách vodelnou, má zmizet nějak, s nějakou animací jako odrolovat a ono se to nestane, on tam visí celou dobu třeba, jo. Nebo se tam objeví, až když ten hasič už je v tom záběru po třetí, ale měl tam být už o 10 sekund dřív, když on tam byl poprvý v tom záběru. A tohle, takovýhle detailů si lidi nevšimnou, jo. Nebo že třeba ty televizáci se snažejí, aby ta televize co nejvíc rušila a upoutávala pozornost, tak třeba logo té televize se přehazuje ze strany na stranu mezi těma pořadama. Mm-hmm. A když ho máš v několika pořadech za sebou furt na stejné straně, tak to znamená, že zase někde něco nezafungovalo. A tohle jako takovýhle detaily lidi mimo tu televizi nemají šanci vnímat. No a pak jsou ty opravdický faily, kdy to jako se zboří úplně a záleží na tom, jak moc úplně. Tam zase to není jako binární 0-1, no ta škála je veliká. Třeba takový viditelný fail, který ho si všimnou všichni, kromě těchto z těch titulků, je, že ti začne video černým snímkem, že prostě jakoby máš, že to blikne, že to blikne, jo? A blikne to třeba i na docela dlouhou dobu, že si jako všimneš, že je něco špatně, nebo že nesynchronní zvuk s obrazem, nebo to se u nás nestává, my nemáme duální vysílání, ale v zemích, kde k jednomu filmu vysílají třeba dvojí zvuk, nebo i několikerej, což jsou typicky země na severu Německa, který vysílají v němčině, v dánštině a v norštině třeba, nebo ve švédštině, tak jakoby, že ve všech těch třech kanálech ti jede ten stejný zvuk. Myslím, že tam jede zvuk k jinému filmu. Čehož si všimnou ty Němci, když to na ně najednou mluví dánsky, že jo? Ale ty operátoři v té televizi už to nezjistí, když prostě všechny tři ty zvukové kanály vysílají v němčině, tak to zjistí až třeba po půl hodině, když jim do té televize někdo telefonuje, že ten dánský kanál jako vysílá v němčině, když by to mělo být dánsky. No a to má různý příčiny. Samozřejmě ten náš software jako taky má nějaké chyby, občas se něco nepovede, jsou tam nějaké race conditiony, ta problematika je složitá, ty programátoři ne všechny situace jsou vždycky schopní domyslet, někdy se lže ta technika jako taková, s tím my pak moc nic jako neuděláme, když ten videoserver, z kterého se vysílá, on klekne a přestane vysílat, no tak tam my jsme krátký, ale pak je to na rychlosti těch operátorů, jak bleskově a pohotově dokážou zareagovat a něco s tím udělat, když v těch televizích nespějí a věnují se tomu a pozorně to sledujou, tak oni jsou na ty failové situace vycvičení. Oni podobně jako piloti nebo hasiči nebo všichni lidi nebo doktoři, kteří prostě dělají něco s nějakýma jako kritickýma systémama, oni se trénují, oni prostě si ty umělý situace jako vytvářejí a učí se sami prostě zdokonalovat v tom, jak ty situace vyřešit. A když přijdou na nějaký postup, který zafungoval, tak to naučí i ty ostatní kolegy z těch ostatních směn, aby ty na to uměli zareagovat taky. Takže tam jsou typické reakční doby opravdu v řádu sekund nebo maximálně desítek sekund. Mm-hmm. A blbý je, že dneska všechno jde přes software a ve chvíli, kdy selže někde opravdu nějaká ta fyzická technika, tak někdy není zbytí, než jako usednout k těm panelům těch zařízení a jako začít je ovládat fyzicky ty zařízení. A tam už ta prodleva může být dlouhá, protože než tam někdo doběhne a než si k tomu sedne, i když to ty lidi umějí, tak to prostě trvá. A tam teda ten backup plán je, že jdeme zpátky k hardwareu, nebo je tam třeba backup stejný plán, zařízení jako duplicitně, aby to... Backup plán v současnosti funguje tak,
že když se staví moderní televize, tak se postaví nový barák. Uprostřed, tak nějak uprostřed mezi všema těma studiama se postaví obrovská serverovna a z ní se optikou nebo nějakou zdvojenou, strojenou, s n-násobenou metalikou rozvedou ty signály do těch jednotlivých studií. A vlastně všechna ta, to jádro toho vysílacího systému sedí v té serverovně, aby ta komunikace mezi tou automatizací a tím videoserverem byla co nejrychlejší, aby tam nebyly žádný prodlevy. Ale naopak jsou pak prodlevy mezi těma studiama a tím tou technikou. Takže v podstatě ten plán je takovej, že když ti začne selhávat něco v tom studiu, tak ty máš záložní studio někde jinde, který je napojený na ty stejné systémy a ty dokážeš cvaknutím jednoho vypínače ideálně, dokážeš přenést řízení toho vysílání někam jinam. Jo. Takže v podstatě RAID. V podstatě RAID a to samé jakoby ještě o škálu vejš, že ty opravdu velké televize si dělají něco, čemu říkají disaster recovery, kde ten systém se ideálně jako v real timeu, onlineově replikuje do toho druhého systému. Takže když by ti jako úplně odešel proud v celém tom baráku třeba a selhali nějaký záložní generátory nebo něco takového, tak ty jsi zase schopnej jakoby přeběhnutím, přepnutím do vedlejší budovy jsi schopný to vysílání kompletně přenést tam. Mm-hmm. To už samozřejmě jako nejde v řádu jednotek sekund, ale to je spíš plánovaný na takový ty velký katastrofy, kdyby jako bylo zemětřesení nebo no prostě bude nějaký opravdu velikánský výpadek proudu, tak ten záložní systém je dimenzovaný tak, abys tam měl ty generátory nadimenzovaný natolik, že tam odtud zvládneš vysílat hodinu nebo desítky hodin, jo, třeba několik dní. Ale jak se vám vůbec hledají jako lidi pro takovýhle druh softwaru, že to je jako C-čko a assembler a takovýhle věci, to už se jako běžně jako neučí, nebo možná si to učí, ale takový učí na ČVUT tady v Praze se to učí na fakultě sekce historie počítačů. No fakultě, právě, nestárneme jako, víš? Nestárneme, protože real-timeový programování to nejsme jenom my, to je jako, my máme nějakou automatizaci, ale průmyslový automatizace současný, co řídí výrobní linky ve fabrikách, fungují v podstatě na úplně stejném principu. Moje žena teď byla na operaci očí a tam, kdyby to selhalo, a tedy, když si pak dělá operace mozku, tam to je real time. No, to je jako, a oni jdou jako daleko do většího hardcoreu, než my. Nás zajímá 40 milisekund, jeden snímek v rámci té sekundy, jo. Zatímco tady u těch systémů jdeš po mikrosekundách, nebo dneska možná po nanosekundách. Takže to je, není úplně pravda, že se to neučí. Jak tady Pavel Koenig v nějakém z těch minulých dílů mluvil o FAVCE, Fakulta aplikovaných věd na Západočeské univerzitě, tak tam jako to je velký zdroj C++ových zkušených programátorů, protože oni se tím real-timem a tím řízením těch systémů, tam je jako spousta lidí, kteří se tím zabývají. Já jsem tam studoval, přemýšlím. A jako měli jsme, je pravda, že tam byl předmět C-čko, by tam je Pavel Herout, který napsal velikánskou knížku učebnice jazyka C. A je pravda, že já jsem k němu na hodiny jazyka C chodil a to bylo výborné. Na VUT v Brně je jako několik skupin skvělých lidí, kteří dělají zajímavé věci. Slováci v Bratislavě na Technické univerzitě, na VŠB v Ostravě v Praze se taky jako něco učí. Naopak bych řekl, že jako teď se to zase začíná rozmáhat, že jsme si prošli nějakým jako údolím smrti nebo prostě nějakým jako propadem a že to teď zase začíná dostávat šmenc. Takže Cčko a C++ furt žije. C++ to už je takový kobol. Ne, Cčko má furt smysl. Jako to C++ je otázka, ale Cčko bude mít smysl ještě dlouho právě na tyhle systémy. A ono jako z hlediska jobu, nebo jako z hlediska toho mladých lidí, kteří se třeba rozhodují, co dělat, tak to je naopak výborný směr, protože ten jazyk je těžký. Jako opravdu dobře se naučit C++, to je práce na několik let soustavního studia a hledání a zkoušení. Má to jako velkou perspektivu v tom, že ty lidi pořád budou potřeba, protože ty velký průmyslový systémy jsou v tom zhusta napsaný. A i kdyby to teď jako se přestalo rozvíjet a přišel nějaký jako úžasný systém, který jako vlastně způsobí, že tohle všechno najednou bude obsolít a nikdo už v tom dál ty systémy nebude rozvíjet,
pořád to ještě takových 20-25 let bude potřeba udržovat. Takže vlastně cena těch programátorů, který v tom budou dobrý, v čase může jenom růst, jako rozhodně nebude klesat. Takže z tohohle pohledu je to jako určitě perspektivní obor v tom smyslu, že to vždycky to bude dobře placená práce. Myslím, že to je taková dobrá tečka za dnešním rozhovorem. Tak. Ale Davide, ještě jednou díky teda za to, že jsi přišel k nám do studia. Já hrozně moc děkuji za pozvání. I za partnerství Open Space, partnery určitě budeme hledat i příští rok. A ať se teda daří, ale vy taky. Díky. Díky za pozvání. Ahoj.